Pražská botanická zahrada je takovým malým rájem v našem velkoměstě. Rozhodně to není jen instituce pro pěstování rostlin. Je to i místo pro odpočinek, poučení a zábavu. Pojďme teď společně nahlédnout do areálu v Trojské kotlině, který každoročně navštíví více než 300 000 lidí. Dobrý den. Pražská botanická zahrada je z pohledu ostatních botanických zahrad u nás v podstatě benjamínkem. Svou činnost zahájila před necelým půlstoletím. I za tak krátkou dobu si ale své místo na slunci vybojovala. Pyšnit se může zajímavými rostlinami, expozicemi i akcemi pro veřejnost. Pražská botanická zahrada byla založena v roce 1969. Příští rok tak oslaví 50. výročí. Oficiálně se ale návštěvníkům areál zpřístupnil až o několik desítek let později. Pro veřejnost je otevřená od roku 92, kdy byla vlastně prvně zpřístupněna zejména tato část centrální, tato ornamentální zahrada, jak my ji nazýváme, a postupně se k ní přidávaly další a další expozice a v roce 2004 i skleník Fata Morgana. V celém areálu ve vnitřních i venkovních expozicích najdete více než 15 000 druhů stromů a rostlin. A je tady hodně sbírek, které jsou významné jak na úrovni České republiky, tak na úrovni evropské. Patří třeba mezi 10 nejlepších sbírek. Já bych zmínila třeba sbírku pivoněk nebo sbírku denivek, což jsou dvě třeba sbírky takhle v té venkovní části. Pak samozřejmě jsou to sbírky orchidejí a dalších tropických rostlin, které máme ve skleníku. Botanická zahrada ale není jen o rostlinách, ale také o kulturních akcích, kterých se tu koná hned několik ročně. Mezi tradiční akce naše patří teď v nejbližší době vinobraní, a potom samozřejmě dýňový podzim, který je vždycky tady právě v ornamentální zahradě koncipován tak, že je to jednak výstava různých odrůd a variet dýní a jednak je to vždycky nějaká koncipovaná výstava na určité téma. Ta výstava je vždycky zakončená víkendem, kdy si návštěvníci můžou z těch dýniček vytvářet různé panáčky dle své vlastní fantazie a potom na Halloween, slavíme Halloween, tak samozřejmě se potom dýně vyřezá a ta zahrada je vyzdobená v tomhletom duchu. Tradiční akcí botanické zahrady je i výstava orchidejí, bonsají nebo sukulentů. Návštěvnicky oblíbená je i každoroční výstava tropických motýlů, která je ojedinělá nejen svým rozsahem, ale především tím, že jsou ve skleníku Fata Morgana vystavovány živé exponáty. Největší chloubou pražské botanické zahrady je bezesporu skleník Fata Morgana. Najdete v něm téměř 5 000 rostlin, o které se starají ty nejmodernější technologie. V současné době tento evropský unikát prochází drobnými úpravami a proto je pro návštěvníky uzavřen. V pražské botanické zahradě neodmyslitelně patří skleník Fata Morgana. Ten je rozdělen do 3 samostatných částí s rozdílnou teplotou a vlhkostí vzduchu. Návštěvník se zde seznámí s rostlinami tropického a částečně i subtropického klimatického pásma. Skleník Fata Morgana patří mezi nejoblíbenější expozice botanické zahrady. Je zhruba 14 nebo 15 let otevřený veřejnosti. Předtím probíhaly samozřejmě nějaké stavební práce od roku 1999. Návštěvníci zde najdou nejrůznější tropické rostliny, ať už z nížinných pralesů, anebo tam, kde se teď nacházíme, a to jsou vysokohorské mlžné lesy. Samozřejmě je i první část skleníku věnována sukulentům a pouštním rostlinám. K vidění je tu také rozsáhlá sbírka begonií. Těch je tu už 200 a rozhodně nejsou jedinými rostlinami, které ve skleníku Fata Morgana stojí za zmínku. Jsou to i velmi vzácné cykasy. Musím podotknout i pěknou sbírku a expozici Madagaskaru. Skleník je v současné době uzavřený a prochází menšími stavebními úpravami. Těšit se můžeme například na opravené lávky přes jezírka. Esteticky zajímavá lávka mezi jezírky, která bude dotvářet vlastně atmosféru tropických pralesů, tak jak ji známe. Mezi takovou tu méně viditelnou úpravu patří potom mytí opláštění skleníku, což je zejména zajímavé pro rostliny, protože se zlepší průsvit vlastně tím polykarbonátem, kterým je skleník pokryt. V průběhu těchto prací probíhá i dosadba mnoha zajímavých a exotických tropických rostlin z našeho pěstebního zázemí. Řada dřevin se musí prostříhat, dokonce i prořezat. Větší palmy potom samozřejmě musí jít až k zemi a budou nahrazeny novými. Skleník Fata Morgana v pražské botanické zahradě se návštěvníkům znovu otevře v úterý 21. srpna.
Od roku 2009 v Pražské botanické zahradě postupně vzniká projekt Kořeny osobností. Tvoří ho několik desítek vzácných dřevin a rostlin, které zde vysadili známí umělci, sportovci, vědci, státníci i myslitelé. Od roku 2009 je součástí botanické zahrady takzvaná stezka osobností. Ta je součástí projektu Kořeny osobností a tvoří několik desítek rostlin, které vysadili významní představitelé českého, ale i světového kulturního, sportovního, vědeckého či politického života. Ten projekt vlastně vznikl spoluprácí Dariny Miklovičové a botanické zahrady, kdy vlastně byl ten nápad propojit nebo přinést do zahrady nějaký zajímavý projekt, který by tu zahradu přiblížil veřejnosti, i ty rostliny, to bohatství rostlinné, a krásně právě vyšlo to propojení známých osobností, lidí, které veřejnost zná, s těmi vzácnými, méně známými rostlinami. Aktuálně jsou vysazeny rostliny 85 osobností, které botanická zahrada vybrala po dohodě se spoluautorkou projektu. Vybírají se osobnosti, které jsou jednak významné, celosvětově významné, mají nějaký vztah k České republice, nebo třeba jsou to sportovci, kteří třeba v rámci toho roku dosáhli nějakého významného výkonu. My si velice vážíme toho, že tady máme strom pana Václava Havla. Nejen bývalého prezidenta České republiky najdete mezi jmény, která se na stezce objeví. Své rostliny tu mají například Dalajláma, návrhář Manolo Blahník nebo zpěvák Karel Gott. Takzvanou stezkou osobností vás v botanické zahradě provede mapa nebo kniha s detailními informacemi o osobnostech i rostlinách. Tak kniha Kořeny osobností, kterou botanická zahrada ve spolupráci se mnou vydala v červnu tohoto roku, a tak komplexně zahrnuje celý projekt Kořeny osobností a čtenáři se zde dozvědí veškeré informace o osobnostech, ale i vysazených stromech. Každému jménu je věnovaná dvoustrana s fotografií a datem výsadby. A aby to bylo i zajímavé z botanického hlediska a samozřejmě projekt je vzdělávací projektem zábavnou formou. Jsou zde informace o stromě a životopisné údaje o dané osobnosti, co dokázala, jaké ceny se sbírala, a samozřejmě autogram, takže i na své si přijdou sběratelé autogramu. V následujících letech se stezka rozroste o další jména. Těch by v celkovém počtu mělo být až 150. Součástí botanické zahrady je i vinice svaté Kláry. Na zdejších svazích každoročně dozrávají jedny z nejlepších hroznů v Praze. Kvalitní víno pak v kombinaci s jedinečným panoramatickým výhledem na hlavní město zanechává v návštěvníkovi neopakovatelnou atmosféru. Málo kdo ví, že neodmyslitelnou součástí botanické zahrady je také vinice svaté Kláry. Ta je svou rozlohou 3,5 hektarů největší na území naší metropole a najdete tu přes 120 odrůd vinné révy. Vinice je tady zhruba od 13. století, kdy tady byla vinice, potom ale se vinice změnila na sady, na zeleninovou zahradu a opět na sady, a teprve od roku 1953 je z ní opět vinice. Zrovna stojíme mezi jedním z nejstarších keřů, které na vinici byly vysazeny jako první. Je to odrůda Modrý Portugal a ty keře mají přes 60 let. Součástí vinice je i vinařská stezka, kde si návštěvníci mohou projít celý vinohrad. Uvidí, jak se réva pěstuje, jak se o ní celý rok staráme. Může si to sám přečíst i ochranu rostlin, a těch 120 odrůd jsou tady popsány na cedulkách, takže si to v klidu můžete sám projít. Je tady přes 50 odrůd stolních a 50 moštových pouze na ukázku, samozřejmě po třech keřích třeba. Potom je tady 10 odrůd hlavních, z kterých zpracováváme víno. Vinice svaté Kláry je pyšná zejména na odrůdu rulandské modré, ale také na sklípek, kde se hrozny zpracovávají. V dřívějších dobách se hrozny zpracovávaly na protějším Trojském zámku, ale bohužel poté na vinici už vlastně k vinici Trojský zámek nepatří, takže jsme museli vozit hrozny na školní zemědělský statek do Mělníka, což je zhruba 30 km, a hrozny dostávaly zabrat, takže to nebylo úplně ideální, ale naštěstí v neštěstí nám tady spadl kus svahu za námi v roce 2006 a díky tomu se udělaly dvě opěrné zdi, které vlastně mají klembu, a teda 2-3 roky nám trvalo, než jsme vlastně změnili ten proces v to, že to mohlo být jako sklep na zpracování a výrobu vína. Ročně se sklidí 20 až 25 tun hroznů, ze kterých se vyrobí až 20 000 půllitrových lahví. Ty si můžete zakoupit pouze ve vinařském domku Pražské botanické zahrady. Putování botanickou zahradou končí. Pokud vám to ale nestačilo, neváhejte a vydejte se poznávat poklady rostlinné říše po vlastní ose. Pražská botanická zahrada za návštěvu rozhodně stojí. Mějte se krásně a na viděnou.